Blížíme se pomalu ke konci. Do finále. Zítra máme poslední den. Musíme odjet, protože nás tady střídá zbrojovka Brno na soustředění. Co tady po nás, jo? Co tady po nás, tady stav vám ještě zavolají, si ho půjčí, nebo si ho nesložit, to ještě nevím. Ale my jsme se mohli jako vítat, že jo, zbrojovku, za ty zbrojovku někdo. My musíme do 1 hodiny to tady vyklidit, aby oni tady mohli najet odpoledne. Ale oni tak kolem 12 by mohli přijet, ale říkali jsme si, že by se mohli pro ně udělat nějakou vlajku. Třeba jako Nedvědice fandí zbrojovce. Šli byste do toho? Já neumím kreslit. Tak. Mě to neříkejte. Já radši ne. A to nakreslí jenom ten, kdo fandí. Radku. Tak, hele, kdo by chtěl kreslit vlajku? Souhlas. Paráda, takže ti chcou kreslit vlajku, budou tady, zbytek bude ve stanu. Odchod! Si počkáte tamhle za tou kontrolou, jo? Za tím turniketem, jo? Zatím. Tak jdeme, někdo jde poslední, já půjdu poslední. To je něco prostě v dodávku. Nebo dynamit tam je i zakázaný. Milé dámy, vážení pánové, ještě jednou, poté, co si hráči podávají ruce, ještě jednou telegraficky, hosté Baník Ostrava, 1 Pavlenka, 5 Kaša, 6 Mensach, 10 Kukec, 11 De Azevedo, Dnes se tady s klukama říká, že ten balon bude aspoň 20, ale. 17 Mandrek, 19 Friedrich, 23 Foltín.
Ale tady nejsme na kvůli fotbalu? Tak 3, 2, 1, 3. Jedeme Brno, jedeme! Jedeme Brno, jedeme! No, jedeme! Ne, ne. Jeden chlapi, máváme! My chceme gol! My chceme gol! Teďka ne, teďka nechceme gol. Teď nechceme gol, jo? Jedeme Brno, jedeme! Jedeme Brno, jedeme! Dáme góla, dáme! Dáme góla, dáme! Neperáta, jede! Dáme góla, dáme! Tleskáme soupeři.